Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanále u dalšího videa z F1 24, ve kterém se dnes společně podíváme na některé předělané a přepracované tratě, které dostaly trochu té lásky od Codemasters a u některých to už opravdu bylo hodně neaktuální a byly zapotřebí nějaké změny a předělávky. A těch menších nějakých změn a úprav je celá řada napříč více do tratěma, ale opravdu asi největší změny se týkají Spa-Francorchamps, týkají se Silverstoneu a potom především jakoby taková ta externí část trati, to okolí a ta infrastruktura kolem byla předělána třeba v Bahrajnu, taky Jeddah drobné úpravy, ale opravdu ty největší, nejzásadnější změny jsou ve Spa a Silverstone, který také doznal poměrně solidních změn celkově. Takže se na to společně podíváme, projedeme si to, ukážeme si to, jak to vypadá. No a já vám předem děkuji za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit. Samozřejmě mrkněte i na má další videa, z F1 24 toho teďka budu natáčet samozřejmě trošku více. Takže díky moc za komenty, za odběry, za členství, vážím si vaší podpory. No a pojďme se tady na to vrhnout. Začneme tady ideálně rovnou ve Spa, pojďme na to. Tak sedíme ve voze, jsme připraveni na trati, takže se na ní pojďme vrhnout. Tentokrát v Red Bullu. No a začneme nejprve té závěrečné fázi okruhu, kde budeme vyjíždět na bus stop. A začínáme. Samozřejmě si budete moci povšimnout i nějakých těch externích změn kolem trati. A budeme se blížit do toho nejzásadněji asi přepracovaného úseku. Tady celý ten nájezd a průjezd přes Raidillon Eau Rouge, tam to potřebovalo výrazné změny, tam už to bylo hodně neaktuální a můžete sami vidět, jak je to celé až mě to normálně rozhodilo, jak jsem zvyklý to tady projíždět po staru. Tak jsem tady nebyl schopný se vlézt, to je má první projížďka tady po této přepracované trati. Dále si tady budeme moci povšimnout nejenom zde, ale v podstatě po celé délce trati hodně upravené a předělané obrubníky, jsou na mnoha místech hodně zúžené. A i tady to uvidíme v té levotočivé, podívejte se, výrazný rozdíl. Tady mi přijde, že hodně i ten sklon té zatáčky, ten povrch té trati upravený. A opět vidíme jenom takové tenhoulinké obrubníčky, které jsou tady, takže ještě nebezpečnější to tady bude, ale reálnější, což je samozřejmě super. No a velice rychle se blížíme opět k té závěrečné sekci okruhu. Je to paráda. Opravdu tohle je trať, která už to potřebovala. Myslím, že i ta tribuna je předělaná. Tady to okolí první zatáčce také. Působí to mnohem lépe, věrněji a reálněji. Dejme si ještě jedno kolo, ať to všechno střebáme pěkně. Co nám uniklo například? Není tu více diváků? Oproti F1 23? Alespoň mi to tak přijde. Tady to bude zajímavé, protože tady člověk hodně útočil jakoby na vnitřek té zatáčky. A teď s tím tenoulinkým obrubníkem tam to bude chtít opatrněji, trošku méně agresivněji to tam projíždět. Tady to býval mega vražedný obrubník dříve. Teďka tím, jak je tenoučký, tak
bude v podstatě tímto problém vyřešen. Tady ta skariska po levé straně, také rozdíl. No a ženeme se postupně opět do finiše. Čili co říkáte na změny Vespa? Já myslím, že super. A jsme v cíli, dámy a pánové. No a pojďme se přesunout. Přesedli jsme do Mercedesu a přesunuli jsme se tentokrát do Velké Británie. Jsme na okruhu Silverstone, což je jedna z těch tratí, která doznala největších změn. Tak uvidíme. Také to bude zajímavé. Řídíme se do poslední sekce. Ty obrubníky, klobáska trošku jinak. A začínáme nové ostré kolo. Tak jim to přijde takové trošku více utáhlé, useklé. Ta zatáčka. Myslím, že tady hodně půjde o tu infrastrukturu kolem spíše. Tady taky úplně jiný průjezd s touhle sekcí. Nebo to tak alespoň působí na první dojem. Jestli můžete všímat i právě těch věcí okolo. Já se budu snažit soustředit na trať spíše během jízdy. Tady po levé straně vidíme tuším nové budovy. Ty vole! Teď jsem se trošku zahleděl na tu tribunu, která mi přišla, že tam je s ní něco špatně. A byl jsem málem mimo. Michael's Beckett jsme projeli. Tady mostík předělaný, samozřejmě nějaké ty reklamní banery, to už jsou takové detaily, které nejsou moc podstatné. A tady je dost jiný průjezd, kdy mi přijde, že je to jakoby srovnáno trošku. Je to takové plošší. Přišlo mi, že ve starších dílech, ve 23, tam ten horizont byl jakoby výraznější. Než je tady v té současné verzi. Drobný ústřel. Trošku přetáčivý smyk. Tady DRSková sekce opět. Celkově mi přijde, že je to takové trošku plnější. To okolí trati. A nejenom tady na Silverstoneu. Ale celkově. Srovnal jsem si už úplně kompletně grafické nastavení, tak jako jsem měl v 23. Čili to třeba není tím, že bych měl nějaké větší efekty, lepší nastavené. Tady také mi přijde, že je to trošku odlišné ten průjezd. Člověk už to má v sobě tak nějak automaticky zažito a teďka reflexivně už se snaží projet tu zatáčku nějakým způsobem. Ale bude to chtít trošičku si zvykat, čili tolik. Další přepracovaná trať, tentokrát tedy Silverstone. Na posledních pár zatáček. Najezd tedy na rovinku, ano, invalidní kolo, jsem si toho vědom. No vidá, kolik diváků se přišel podívat. Tady je ta tribuna, která se mi zdála nějaká divná. Ne, to byla ještě jinde tribuna, ale jo, to je asi v pořádku, to je asi v pořádku. To mi jenom za té rychlosti přišlo nějaké divnější. Ještě se snažím hledat nějaké další odlišnosti, ale to bude spíše na vás. Máte ostříží zráka, abyste psali do komentů, co jste všude kde postřehli, co i já jsem minul. Tady úplně vpravo, jo, tam takové nějaké ty buňky.
No a stylově, v zeleném Kicksaubru. Takže kde jsme? Jsme v Jeddah. Jsme v Jeddah. Další z přepracovaných tratí. Tady už ty změny budou trošku mírnějšího rázu. Oproti Spa nebo Silverstoneu. Takže tady opravdu to bude chtít ostřídí zrak. Divně mi hra předala to řízení. A můžeme vyrazit. Na dlouhatánskou rovinku a do první pomalé sekce. OK. Wow. První jízda v Jeddah. 24. Jasně, nepočítal jsem nikolou, počítal jsem s tím, že se někde projedu trošku mimo. Ale jsem byl příliš dlouhý. A zatím jsem tu příliš mnoho změn nezaznamenal. Alespoň já osobně ne. OK. Tady to bude chtít možná trošku lupu. Abychom našli nějaké detailnější, zásadnější rozdíly. Zvukově mi přijde trošku odlišné, takový jakoby odraz těch zvuků od těch svodidel a tím, že je to městská trať jakoby. Tak to je taky odlišnost, nicméně to nemá samozřejmě společného jakoby nic s tou tratí, ale prostě trošku přepracované zvuky v nové hře. Tady hodně si všímám, že jsou takové ty malůvky podél trati. Předělané, což bude asi podobná věc třeba v Kataru. Čili takové spíše vizuální úpravy. Tak to bychom měli. Co se Jeddah týče. Z nějakého důvodu buď to neslyším, anebo mi nepípá signalizace DRSka, na což jsem zvyklý, takže ho zapomínám aktiv. A teď to píplo, teď jsem to slyšel, je to takové tiché, což bylo v podstatě na začátku po vydání EV23, že to skoro nešlo slyšet, pokud jste si nějak extrémně nesnížili v nastavení zvuk motoru, aby to pípnutí trošku více vyznělo. A vypadá to, že je stejný problém zase zpátky v nové hře, protože oni to pečovali v EV23 potom a opravovali to. A teď je to zase zpátky. No, tolik Jeddah. No a můžeme se podívat na další noční okruh. A jsme v Bahrajnu, samozřejmě poznáváte. Strašně zvláštně tady na téhle trati působí taková mlha, jako by v pozadí. Tady vidíme iglu. V uvozovkách iglu, které je přidán na tuto trať, které v EV23 nebylo. A teď tady vidíte vzadu, no asi to na YouTube neuvidíte, protože na YouTube obecně to bude takové trošku mázlejší a rozkostičkovanější. YouTube nemá rád F1. A ta komprimace je docela šílená, ale každopádně je tady takový zvláštní efekt té mlhy na pozadí, té vzdálenější jakoby. To vytváří takový
No, divný efekt. Hrobně mi to uskočilo. Moje nenáviděná zatáčka. No výjima toho iglu, kdyby mi někdo řekl, kdyby mi někdo neřekl, že Bahrain přepracovávali, tak bych to asi ani nepoznal. Čili tady už se opravdu dostáváme k tratím, kde těch změn je opravdu asi minimum. Ale dejte mi vědět, co jste si postřehli, čeho jste si všimli. Já jsem slepý, to je známá věc. No a můžeme se podívat do třetice všeho dobrého na další noční okruh, řekněme. A tentokrát jsme v Kataru, takže pojďme vyrazit na trať. A tady bychom si měli především všímat právě takových těch různých maluvek podél trati a kolem obrubníků těch výjezdových zón. Ale možná si všimneme i něčeho dalšího. I tady je ten zvláštní rozplyzlý podivný efekt té mlhy. Ustřel na zadku. No tady to je barevně strašně odlišné, mi přijde. A ty stromy také, podle mě. Wow. Možná samotná trať mnoho změn nemá, ale působí ten průjezd tou tratí hodně odlišně. Prostě jakoby periferně z toho, co vnímáte, ty barvy všechny a to okolí a ty stromy. Je to pro mě až taková změna, že si připadám skoro, jak bych jel na nějaké jiné trati. Opravdu, té zeleně je tady mnohem, mnohem více. A podle mě tyhle zatáčky musely být upravené. Protože, ano, jedu tady poprvé, takže teďka to není žádný, jakoby, ideální průjezd. Ale přišlo mi, že tam ten průjezd tou úžasnou trojitou rychlou sekcí bude odlišný a nebude tak plynulý. A rychlý, jako v 1.23, ale možná je to jenom zdání. Takže si dejme tady ještě jedno kolo. Přece jenom je to těch změn možná více, než jsem čekal. Tak uvidíme. Ale už jenom ty barvy podél trati prostě z toho činí úplně takový jiný zážitek. Opravdu si připadám, jako bych jel skoro na odlišné trati. Někdy málo opravdu stačí, aby to člověku změnilo to vnímání té trati. Tady už jsme v té trojité. Možná je to jenom těma barvama, že se mi to zdálo takové jakoby méně plynulé, usekanější ty zatáčky, no a najezd na cílovku tradičně. Takže to bychom měli za sebou i Katar. Tak to bychom měli. Taková rychlovka pouze ohledně těch novinek na tratích. I na některých dalších tratích budou nějaké drobolinké úpravy tu a tam. Slyšel jsem, tuším, o Maďarsku snad něco kolem druhé, třetí zatáčky, ale nějaké fakt drobolinké změny, čili
všechny tratě úplně projíždět nebudeme. No a vy dejte vědět do komentů, co říkáte na ty změny, co vám ještě chybí, co by ještě Codemasters měli přepracovat, protože není to stále všechno úplně tip-top, co se týče všech tratí, i těch předělaných tratí, ještě tam není úplně vše ideální podle reality, čili jo, pořád je na čem pracovat, takže dejte vědět do komentářů, co na to říkáte vy. No a já se s vámi budu loučit, pro dnešek to tady bude vše, no a můžete se těšit na další videa samozřejmě z F1 24, vy můžete psát do komentů, co byste chtěli, abych natočil, na co bych se měl podívat, co bych měl otestovat. Dejte vědět do komentů a já se loučím. Na konci videa budete mít na obrazovce také odkaz na playlist a na další videa, takže můžete mrknout i tam. Takže díky moc všem, lajkujte, odebírejte, sdílejte, díky moc za podporu a uvidíme se příště. Na viděnou, naslyšenou. Tak to byla jízda. Snad jste se bavili, já doufám, že ano. Díky za pozornost a mrkněte i na další videa, která vás třeba také zaujmou. Playlist série, pokud nějaký je, najdete na levé straně obrazovky. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr, najdete ho uprostřed. Díky.